sobie stradę. Olka. Došla sem mu hledat? Co? Ty jsi mi došla něco tady típnout, že? Co, jdeme spolem hledat? No pojď sem, ztracená. Toto ťa zaujíma, detík, že? Plova do neho. Ty si mi došla nejakú šlohnúť, nejakú mincičku. Ty strako zlodejko. Ty tady čekáš, čo vykopu, aby si mi to mohla šlohnúť, že?